Takže čau, vítejte na kanále Ants Check. Dneska si poprvé ukážeme Ant Shop Foranto s jejich krásnými dřevěnými hnízdy a také updaty na mé různé kolonie. Je na co se koukat. Jinak se omlouvám, jestli budu znít ve videu nějak divně, protože jsem trochu nemocný. Začneme s dřevěnými hnízdy. Máme už nějakou dobu, protože jsem čekal, než pár mých kolonií trochu povyroste, abych je tam mohl přestěhovat. Obě hnízda patří do kategorie Small. To menší má 6x6, to větší 6x8 cm a jsou z jasanu. Jsou krásně opracovaná bez jakýchkoliv ostrých hran. Sklo je pevně připevněno mnohými vruty, takže nedoporučuji je zbytečně často vydělávat. Hnízda dojela, kromě jiné výstylky balíků, zabalená v hadříku, a to z toho důvodu, že jsou zněžku napuštěná lněným olejem, aby bylo dřevo zakonzervované. Zevnitř natřená nejsou, aby byly podmínky uvnitř přirozené. Standardně mají hnízda 2 vchody, oba průměr 10 mm, takže budete muset použít hodně úzkých hadiček, které naštěstí na e-shopu Tomáš nabízí. Jsem si ale jistý, že se s ním můžete domluvit, aby vám udělal vstupy o něco větší, když budete potřebovat. Tomáš a jeho syn pochází z Polska a spolu od roku 2019 tvoří tyto nádherné formikária. Co vás může odradit je cena. Ta se i za tyto malá hnízda pohybuje od 700 korun. Za velké hnízda si zaplatíte i několik tisíc. Důvod? Každý kus je vyráběn ručně s velkou péčí a důrazem na detail. Používají kvalitní dřevo poutavých tvarů a zbarvení od ověřených zdrojů a z nich tvoří prémiové produkty. Můžete je považovat za luxusní umění, proto tato hnízda nejsou pro každého a rozhodně ne pro všechny druhy mravenců. Více o tom a o vlhčení si řekneme za chvilku. Pokud vás jejich dřevěné výrobky zaujaly, podívejte se na nově spuštěné stránky foranto.eu, kde všechny produkty najdete. Dokonce před týdnem začali prodávat i několik druhů mravenců. Když se rozhodnete si něco koupit, použijte slevový kód ANTSCHECK s 10% slevou na celý sortiment. Mravenců uvnitř jste si už určitě všimli. Vybral jsem nakonec Camponotus pilicornis, aniž bych si potvrdil, že tento druh je hnízdící ve dřevě, a to byla chyba. Ne všechny druhy Camponotus jsou totiž tzv. Carpenter ants, mravenci tesaři, kteří by normálně ve dřívě hnízdili, ale velká část hnízdí v půdě nebo ve vlhkém trouchnivějícím dřevě. Moje pilicornis v komorách bydlely pár týdnů, pak se ale stáhly do skumavky, protože je to půdní druh. Mezi ty druhy, co do dřevěných nebo korkových hnízd patří, jsou Camponotus ligniperda, Herculanus, Phalax, Lateralis a také některé nebo všechny druhy z rodů Colobopsis, Tetraponera, Crematogaster a Dolichoderus. Jinak jsou možnosti hnízdění mravenců například písečná, hlinitá nebo jílovitá půda, podkameny, živé dřevo, suché dřevo, vlhké trouchnivějící dřevo, na stromech a jiné. O tom, jak který druh hnízdí, najdete informace hlavně na AntWiki, ale budeme se je snažit přidávat i na profily druhů na formikaristika.cz. Uvnitř dřeva těchto dřevěných hnízd je vlhkost maximálně 15%, a to i když je máte v běžném domově s vlhkostí vzduchu 30 až 50%. Do hnízda ale proudí vzduch z okolí, takže ta vlhkost v komorách je podobná jako v místnosti. Mravenci, kteří ve dřevě hnízdí, jsou zvyklí na 50 až 60%, no a proto si ji umí sami zvýšit. Nosí vodu z pítek nebo z komavky s vodou a dávají ji na stěny, kde se odpaří. Proto je nutné, aby měli mravenci přístup k vodě nebo výběhu nebo připojenou skumavku s vodou k hnízdu, aby mohli regulovat vlhkost. Kolonii pilicorny jsem přestěhoval zpátky do velké skumavky a do hnízda je dám až po hibernaci. Jinak mají 16 dělnic a z toho jedna je Brood Boost Camponotus ligniperda a jedna pilicornis je malá média.
Zajímavé je jejich proměnlivé zbarvení. Zadečky jsou vždy tmavé, ale hlava a hruď může být světlá, načervenalá až černá. No pojďme na další updaty. Vezmeme to rychle a stručně. První tu je mravenec sladký. Mají přes 25 dělnic a kromě toho, že nedělají trofalaxy a musí skoro všechno potravu dávat larvám, aby ji zpracovali, byl začátek roku hodně pomalý. Královna začala klást vajíčka a larvy se začaly kuklit až v červnu. Možná prostě tento druh roste pomalu, nebo měly být ve vyšší teplotě. No pojďme dál. Tohle je asi můj nejvzácnější mravenec, kterého jsem zatím získal. 29. července se u nás ve městě, kde bych nic tak zajímavého nečekal, když tu žije pomalu jediná kolonie Ligniperda, brácha našel královnu Camponotus aethiops. Měří nějakých 12 mm a je leskle černá s načervenalými kusadly a nohami. A nevymýšlím si, opravdu mu naši vědci dali název mravenec přismahlý. Dal jsem královně Broodboost od Ligniperd, protože od odchytu nenakladla a nejspíš bude klást až v další sezóně. Tak jsem jí dal cizí plot, aby se o ní dělnice, která se z kukel později vyklubaly, dobře postarali. Držte palce, ať to s touhle královnou dobře vyjde. Tento druh u nás skoro nikdo nenachází a tak jsem extrémně happy z jejího nálezu. Od vzácné královny se přesuneme k té koupené ze Španělska. Tím jsem dal korkový vstup a dal zkumavku do výběhu pro snazší krmení. Mají 16 dělnic a nakonec žádný velký major z té larvy nebyl. Rádi ale prodám nebo vyměním za jiné mravence, takže se když tak ozvěte na Discord nebo na e-mail. Trochu novější, jihoevropský cukrový mravenec barbarský, Camponotus barbaricus. Od příjezdu na podzim minulého roku má několik nových dělnic. Ty hlavně už nejsou nanitici, ale plnohodnotné dělnice, které jsou opravdu velké, až trojnásobek první generace. To je jasná ukázka toho, že tento druh je největší v Evropě, protože už velikost normálních dělnic je takhle obrovská. A jen se mi potvrdilo, že pro správný a rychlý vývoj je potřeba jim přitápět alespoň na 26 stupňů. Stejně je to s mravencem krvavým, ti také mnoho nevyrostly, za což může nízká průměrná teplota v místnosti od konce hibernace. Když jsem to zběžně vypočítal, bylo tu takových 23 stupňů Celsia a to je málo. Příští rok to napravím topnou deskou. Mravenec Farolu, který je nejnovější druh, co vlastním, moc dobrý začátek neměl. Královně se nedařilo vychovat první dělnice a pokusy s Broodboostem skončily roztrhanými kokony. Nakonec se jí to ale povedlo a má nyní 2 dělnice. Tento druh připomíná Aethiops, královna je jen ale 10 mm dlouhá a společně s dělnicemi je celá černá a hodně lesklá. Dřevokocůři má první kolonie mravence dřevokaze letos nelanila. Jestli to bylo novým hnízdem nebo něčím jiným, tak to už vám nepovím. Jasné je ale to, že mají přes 60 dělnic. Z toho jeden je krásný menší major a nějaké média se také najdou. Ze jmen, které jste psali pro královnu pod videem s největšími koloniemi, jsem vybral Wooden Empress. Díky za super jméno pro ní. Teď aktuálně po 2 generacích vylíhlých dělnic zanechala kolonie veškeré práce a od začátku srpna se začala připravovat na zimu. Jo, prakticky v polovině léta, ale tak to tento druh dělá. Je prostě hodně nudný. Dělnice jsou všechny nažrané až k prasknutí a pohyb v hnízdě je minimální. Jejich diapauza už prakticky začala. Trochu mají problém s odpadem. Udělali si menší kopu uvnitř hnízda.
takže budu muset sledovat, co se s tím bude dál dít. No a tady je záběr ze stěhování 2 kocůrů. Ti mají dokonce 80 dělnic a 3 majory. Camponotus sylvaticus asi přitápění nepotřebuje. Má teď 18 krásných dělnic různých velikostí. Mimo to, že jsou nokturnální nebo aktivní v noci, stejně jako Barbaricus, Etiops nebo Nicobarensis, toho o nich moc neřeknu. Na druhou stranu tu je mravenec obskurní, nejasný, latinský Cardiocondyla obscurior. Kolonie od podzimu a po hibernaci rostla a rostla tak moc, že jsem je rozdělil na 5 menších. V každé z nich několik královen a aspoň 10 dělnic. A kde jsem nabral tolik královen? To, co jsem říkal o nich posledně, se naplnilo. Vylíhl se ergatoidní samec a spářil se s okřídlenými královnami, které poté zhodily křídla a začaly klást nová vajíčka. Jenže na scénu přišel další samec. Čerstvě se vylíhl, ani ještě plně nestvrdl a už musel soupeřit o dominanci. Tyto záběry jejich souboje považuji za jedny z nejzajímavějších věcí, co jsem zatím o mravencích natočil. Starší samec drží toho nového za stopku a označuje ho feromony. Pokud se mu nepodaří zneškodnit soka, když je ještě kukla, označí ho feromony, aby ho dělnice odstranili. Co si o těchto záběrech myslíte vy? Je to husté, nebo se tady nad tím rozplývám jenom já? Komu ještě nepřišli zajímavý doteď, koukejte na tohle. No není to roztomilé, jak dělnice i královny klepají zadečky při srkání medové vody? Měl by to být způsob komunikace pomocí vibrací. Před rozdělením měli asi 30 královen a přes 100 dělnic. V přírodě se také tvoří nové kolonie dělením. Říká se tomu fission, štěpení. Více o nich se dozvíte v tomto videu. Confercephalonymia gallicola, složitý název pro to, co je nejspíš bytinka spížní. Malá parazitická vosa, ne mravenec. Larvy parazitují na různých broucích nebo housenkách. Jak se nezmást, že to není mravenec? Hlavním znakem jsou ty tykadla. Vosy je mají dost krátké a zlom není uprostřed. Mravenec větvičkový Colobopsis truncata už není jediným zástupcem rodu Colobopsis v Evropě. Nově objevený druh Colobopsis imitans toho má dost podobného s Camponotus lateralis. Ten zase napodobuje Chrematogaster scutellaris. Já mám 3 kolonie. Nejstarší s královnou z roku 2020. Této kolonii se moc nedaří. Nějaký plod mají až teď a k tomu se u nich objevily roztoči. Proto je budu muset stěhovat. Mladší kolonii jsem získal roku 2021. Jejich královna bude z rojení, ale o roky dřív. Mají asi 20 dělnic a bydlí ve skumavce se spoustou korku, kterým se provrtali. Jsou od stejného chovatele jako ta nejstarší kolonie, ale na rozdíl od nich mají stálou hromádku plodu. Ta nejmladší je samostatná královna, kterou jsem našel při štípání dřeva. Byla fyzogastrická a je možnost, že patřila do již rozrostlé kolonie. Lasius grandis neboli větší niger aktivně a rychle roste. Je to takový vylepšený mravenec obecný. Královna je světle hnědá, o dost větší, dělnice jsou větší jen minimálně, ale rychleji a častěji se rozmnožují, a to hlavně na topné desce. Další druh má podobný jenom název. Je to Lepisiota nigra. Tento rok byl jeden velký fail v jejich chovu. Přibylo jenom 8 nových dělnic, ale těch 8 starých umřelo, také jim dost dlouho nevydrží jedna zkumavka a mizí jim plod. Podezření na důvod je prostý. Na správný vývoj a vůbec kladení potřebují vysokou teplotu. Tak uvidíme další rok, jestli jim topná deska pomůže, nebo je problém někde jinde, protože i ostatním chovatelům se moc nedařilo.
Mravkolvy se přes léto zakuklili a vylíhli, dva mi ale frnknuli, takže se na ně moc dobře nepodíváme. Své kukly obalí pískem a poté se z nich za pár týdnů vyklobou. Tento jedinec k tomu neměl tyčku, na kterou by mohl vyšplhat a narovnat si křídla, tudíž je má zkroucená. Vypadá to asi na Myrmeleon formicarius, ale tím si nejsem jistý. Pro Lapis nitens falešné medonoše je také bolest chovat. Med sežerou všechen, ale plod není žádný. Vajíčka nakladly až nedávno a k tomu ta jediná dělnice, co měli, umřela. Podle jednoho tutoriálu jsem je měl déle v nízké teplotě, ale to nějak nepomohlo. Doufám ale, že se mi někdy podaří tyto pěkné mravence rozjet správně. Letos mám také 8 nových kolonií Solenopsis fugax. Všem královné jsem dal hromádky kukal a většina byla přijímuta. Všiml jsem si, že jsem letos chytal 2 velikosti královen během stejného rojení. Normálně jsem v našem městě našel jen ty větší 6 mm dlouhé a žádné jiné. Letos jsem společně s nimi pochytal spoustu malých 5 mm. To samo o sobě by moc neznamenalo, kdyby se ty velké s malými navzájem nezabíjely. Také mě to upozornil Ernst Netherlands, že to, co určujeme jako Solenopsis fugax, by mělo být více odlišných druhů. Temnothorax confer albipenis, mravenec bělokřídlý. Královna, kterou jsem chytil začátkem cesty z Porta do Santiago de Compostela v Portugalsku, má asi po 9 týdnech první dělnice. V druhém si nejsem jistý. Ještě uvidíme, jak se dělnice nakonec vybarví. Teď jsou ještě dost světlé. No a tohle je královna Polyergus rufescens, zvaná Amazonka. Je to královna mravenců otrokářů, kterou také našel brácha, no a doufám, že se mi podaří je úspěšně chovat. Je to bojově vybavený druh, ale více o nich ve videu s parazitickými druhy. Jelikož začínám s novou školou, tak než zajedu do nových kolejí, budou videa vycházet velmi nepravidelně. Ne, že by doteď pravidelně vycházela, ale i tak jsem jim vždy věnoval kvanta času. Svůj aktuální chov budu redukovat, abych udělal i nějaký nový prostor pro nové druhy. Na Discordu a webu se můžete kouknout, co přesně prodávám. Tak a to je pro tento update všechno. Podívali jsme se stručně na 17 druhů hmyzu a zrecenzoval jsem prémiová hnízda od Foranto. Jestli máte nějaké otázky, zanechejte je v komentářích. Jinak video sdílejte a dejte mu like. Díky moc a čau.